Jo, je to fajn, je to hodně na tu orientaci, pak jak už jsem trošku se zafunil, tak to už bylo složitější, už jsem si to nepamatoval. A kdy jsi měl nějaký tip, kolik bodů zhruba máš, když víš to hodnotit? Já je to vůbec nevím, ale měl jsem asi 3 chyby nebo 4, takže snad dost.